Pár 9 je pryč. Dokážete ho vysledovat? Ano, myslím, že to dokážu. Sestav tým, máme práci. Slyšíte to? Musíme odsud hned zmizet. Možná bych měl nápad. Jsme docela dobrý tým. Potvrzuji. Můj přítel robot. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Luďa a Týna přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Tomovy tašky. Béďo, potřebuju, abyste s Rolíkem pohlídali náš dvůr. Žádný problém. Kam jedete? Jeden starý dům pokryjeme novými taškami. Jakými taškami? Cestou je naložíme u Jacka na dvoře. Pokrývání mě moc baví. Jste připraveni vyrazit? Ano. Doufám, že nezačne pršet. Musíme tu střechu dnes dokončit. Přijdu vám pomoct hned, jak to tady dodělám. Díky, Týno. Jedem. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. No, snad. Jacku, měl byste pro nás tašky? Jestli mám tašky? Myslím, že ano. Prýma. Máme tu betonové tašky, pálené tašky, červené, zelené. Máte takové ty červené? Třeba tyhle? No, to je nádhera. Na plánku to vypadá dobře. Ale musíme to zvládnout ještě dnes. Dneska? No, tak to je problém. Jak vidíte, nemáme jich moc na skladě. To je smůla. Ale čekáme novou dodávku. Vezmeme všechny, co máte. Zbytek dodáte později. Přesně to jsem chtěl navrhnout. Nalož je, Tome. Už frčím. Až dodávka přijede, řeknu Mili, aby vám je zavezla. To můžu udělat, jo. Ne, Tome, tebe potřebuju tady. Právě jsme dělali inventuru, Bořku. Jak vidíte, máme tu spoustu stavebního materiálu. Naloženo. Děkuju. Takže zatím. Jo, to bychom měli, Bořku. Naschle. Ahoj. Honem, Tome, zpátky do práce. A tady jste, Bořku. Trochu omlouvám se, ale museli jsme se co nejdřív zastavit pro tyhle tašky. Myslíte, že budou stačit? Zbytek přiveze Mili později. Dobrá, nechám to na vás. Díky, pane moudrý. Tak, Luďo, podej mi ty tašky. Vidíš, Luďo? Jak je to snadné? Opatrně, Luďo! Ještě, Luďo! Jejda! To je dobré, neboj se, Luďo. Polož je sem ke mně. To je ono. A je to. Promiň, Bořku. Nic se neděje, Luďo. To byla malá nehoda. Až přijede Mili, budeme mít tašek dost. Jú, to se povedlo, Bořku. Ano, jde to rychleji, než jsem si myslel. Za chvíli spotřebuju všechny tašky. Měl bys asi zavolat Jacka. To je nápad, Luďo. Vlastně to nemůžu. Zapomněl jsem si telefon. A to snad ne. Tak, nové tašky už dorazily, ale Mili tady není. Radši je převezeme na dvůr, Tome. Podle rozkazu. Brnknu Bořkovi, že už jsou tu. Mohl bych je Bořkovi zavést. Netrvalo by mi to víc než 5 minut. No jasně. Odvezu mu je. Zvládnu to tak rychle, že si toho Jack ani nevšimne. Jeden z vás musí dojet k panu Jackovi. Pojedu já. Děkuju ti, Luďo. Víš, pro co vlastně do stavebnin jedeš? Ano. Ne. Poslyš, řekneš tam, že nám došly tašky a že jsi přijel pro další. Pochopil jsi? Potřebujeme nové tašky. Tak můžeš jet. Nové tašky, nové tašky, nové tašky. Hodně štěstí, Luďo. To zvládne. Nové, ano, ano. Dobrá, hned to zařídím. Odkud to zvoní? To je Bořkův telefon. Haló? Bořku? Ne, tady Týna. Určitě? Ano, jsem to já. Vy jste pan Jack, že ano? Jistě, mám vzkaz pro Bořka. No, až ho uvidím, tak mu to okamžitě vyřídím. Takže ty tašky už došly, ale nemám nikoho na odvoz. Musíme tu práci dneska dodělat. Hned to Bořkovi vyřídím. Díky, Týno, s Bohem. No, raději za ním pojedu. Letím s větrem o závod. Poprosím pana Jacka o nové... Ne, řeknu Božkovi o panu Jackovi. Ono... Letím s větrem o závod. Ahoj, Luďo. Vyřídím Božkovi. Ahoj. Tam a zpátky. Jejda. Tak, fůra je pryč. Tašky nám došly. Co budeme dělat, Bořku? No, bříško mi říká, že je čas na oběd. Tak rychle jedem. Jupi, jedeme! Až se vrátíme, tašky by tu měly být. Jasně, že budou. Bořek tu není. Co teď budeme dělat? Ahoj, Tome. Ahoj, Týno. Tady jsou ty tašky, co Bořek chtěl. To je skvělé, děkuji, Tome. Můžeme pokračovat v pokrývání, než se Bořek vrátí. Dobře, Týno, jdeme na to. Ty jsi ale užitečný stroj, Tome. Já vím. Tome, kde pak jsi? Nemůžeme si hrát na schovávanou. Máme furu práce, ahoj, Luďo. Dobrý den, pane Jacku. Bořek prosí a letí s větrem o závod. Cože? To nebylo ono. No, neviděl jsi náhodou Toma? Ano, jel kolem mě s nákladem tašek. Tašek? To je musí vést Bořkovi, jenže bohužel bez mého vědomí. Aha, už to mám. Bořek potřebuje víc tašek. Ale červené tašky jsou pořád tady a to ne. Tom mu musel odvést ty zelené. Tobě to pokrývání jde. Děkuji ti, Béďo. Stačíme to dneska celé dodělat. To ne. Ahoj, Bořku, co se děje? To jsou špatné tašky. Jak to myslíš? Podívej. Ta druhá půlka střechy je červená. Propána. Kdy jsi vzala ty zelené? Přivezl je Tom. Mrzí mě to. Promiň, Týno, chtěl jsem pomoct Jackovi. Víme, že jsi to chtěl, Tome. Zavolám mu a vysvětlím, co se stalo. Nepotřebuješ tohle? No, Týno, co bych si bez tebe počal? To si nedokážu představit, opravdu ne. Dobrá, Luďo, odvez ty tašky Bořkovi. Už jedu, pane Jacku. Nikdo to nebere. Ach jo. Tak to tedy dneska nestihneme. Co budeme dělat? No, já vím, co budeme dělat. A co? Sundáme ze střechy ty zelené tašky. Do práce! Tak, a je to. Jo. A co řekneme panu Moudrému? Už jede, už se řítí. To ne. Kdo sem jede? Luďa a s červenými taškami. Hurá! Pašák Luďa! Je to hrdina! To ano! Ahoj, Bořku, ahoj, Týno. Myslel jsem, že se vám budou hodit. Ovšem, že ano. Děkujem, Jacku. Hned je sem zvedni, Luďo. Tak jo, Týno. Můžu ti pomoct, Luďo? Tak to ne, Tome. Potřebuju tě na dvoře. Je tu dost tašek, které odvezeme zpátky a musíme je taky spočítat. Ale to ne. Já ti ukážu dělat něco bez mého vědomí. Zatím, Bořku. Děkuju, Jacku. Kamarádi, dejme se do střechy. Tak, a máme to. Právě včas přišel pan Moudrý. Zdravím, pane Moudrý. Dobrý den, pane Moudrý. No, ano, hezké. Moc hezké, opravdu. Děkujeme vám. Víte, trochu jsem se obával, jestli to dneska doděláte. A povedlo se. Zvládli jsme to díky všem. Podívejme. Tyhle zelené tašky jsou velmi zajímavé. Jak by asi vypadaly na střeše. No, pro Bořka není problém je vyměnit. Vyměnit je? Ale Týno, právě jsme... Jen klid. Dělala jsem si legraci, Božku. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Brachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuzský, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.